mohli zhľadiť nádrží. Tej vod už to znám, až do Prádu. Ty nám jde malý region chat. Regina. Olomouckého kraje. Můžete najít místo. 42. To je tady. Jo, díky. Koukejte vždycky tady na to. Aha. Nebude vám hodit taška moje. Ne, nehodí. Já tam mám všechny věci. Musíte koukat i po tom číslu. Jo, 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 díky. Tak, a vydážíme z Olmic. A pertu na Prahu. Ze všech sil. Dámy a pánové, vítáme ve velkou supercity pendolino cestující, kteří přistoupili ve stanici Olomouc hlavní nádraží. Náš vlak dostaví ve stanici Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží se svou místu ukončí. Rádi bychom vás pozvali do vlakového bistra, které najdete mezi vozy první a druhé třídy. Bližší informace o doplňkových službách a přípojích naleznete ve vlakovém průvodci a nebo vám je ochotně sdělí náš palubní personál. Děkujeme vám, že využíváte služeb vlaku Supercity Pendolino a přejeme vám příjemnou a ničím nerušenou jízdu. Tady jsou nějaký diva. Přes kusy z šuslů. Je na kamera Nímka. Jehlička. Bobík. Tamhle snad stojí krokodýl. Tamhle brýlovec. Schovaný. We wish you a pleasant journey, and thank you for choosing the Supercity Pendolino train today.